Přátelé, objevili jsme zajímavou věc. Jezdit s formulí na herní konzoli může být zábava. A to především díky hře Formule 1 a samozřejmě PlayStation 3. Hra totiž nejen využívá fyzikální engine Havok, jeho poslední verzi, ale navíc má nejrůznější módy obtížnosti, takže můžete hrát od amatérské kategorie až po úplně profesionální. A to vše uvidíte v našich následujících ukázkách. Já se přiznám, že Formule jsem naposledy hrál. To bylo ještě pod dosem od Acolyte nějaký a ty mě teda bavili velmi a zajížděl jsem tam ty okruhy v rekordních časech pořád dokola. Vím, že otec se mi smál, že se u toho nakláním vždycky u toho monitoru jako prostě do těch zatáček. No ale když teďka vidím Formule tady pro PlayStation 3, tak Petře čověče, to vypadá hodně pěkně. Vypadá to hrozně moc pěkně a hlavně je potřeba jako připomenout, že je to simulátor, takže člověk, který si potrpí na to, aby tu hru, aby se cítil prostě jak ve skutečnosti, tak si to tak může nastavit, že jo. Vypne si úplně všechny pomocníky, vypne si třeba tu zelenou čáru, kterou já jsem si tady při hraní zapnul, že jo. A která je fakt chytrá. Ukazuje mu ideální směr. Prostě si všechno vypne a pojede jako ve skutečnosti a jediný kontakt ve vysoké rychlosti ho prostě úplně odvaří, že jo. Ale člověk, který má rád arkády a jde mu vyloženě o ten pocit rychlosti, který se ty říkal, jakože je uchvacující vložení, což můžu potvrdit, tak si naopak zapne spoustu těch pomocníků, vypne si třeba tu rušivou čáru, kterou stejně nepotřebuje a bude se bavit tím, jak je to závodění jako adrenalinový a hrozně přitažlý. A jak ty monoposty najednou vydrží hodně, co? A můžeš to prostě krosit do těch nepřátel. To je paráda. Když já jsem řekl nepřátel, myslel jsem do těch jako soupeřů samozřejmě. To asi ukazuje, jak moc jsme oba dva zdatní, co se formulují her týče. Ale já se přiznám, že naposledy jsem hodně, a to myslím jako spoustu hodin, hrál formulovou hru na PlayStationu. Byla to Formula One 97, což je hra od stejného týmu, který... Čo, je to ale 10 let? Je to dlouho, ale ta mě hodně bavila, protože byla skvěle se hrála a dokonce jsem tehdy to hrál tak, že jsem se pokoušel a docela úspěšně jezdit podle pravidel, což jak... Jo, že si dával přednost zprava a takový... Samozřejmě, jako, no. Na přechodu přes prochodce si zastavoval. Přesně tak. Ale tak je to 10 let, tak když to srovnáš, tak to asi vypadá tohle trošku líp po grafické stránce, viď? Nebo ne? Porovnání je nemožný, samozřejmě. Jasně, to byl dlapiny, jak nejvtip. Formula One vypadá moc pěkně. Co se týče prostředí, co se týče monopostů, i efektů deště, slunce, vypadá prostě skvěle. Tady koukám, začalo pršet, tak to asi vypadá, že nastoupil hardcore mod. A tohle je simulační mod, což určitě každý pozná podle toho, že jak se mi vede na trati. Někomu. Chudák, ale ty jedeš dál, člověče, dobrý. No, poněvadž jsem si sice nastavil simulační mod, ale vypnul jsem si všechny jako penalizace, že jo. Jo, takhle. Takže, jak by skončil v první zatáčce. Takže vlastně tvoje strategie momentálně odstranit všechny protivníky, pokud se k ním přiblížíš. Ještě ano, ještě bych dodal, jako, že nejdřív se udržet na trati a pak jako zamířit na protivníkova kola. Je důležitý mít ty priority, prostě jako vycházet ze zajištěné obrany, tak prostě udržet se na té silnici, což vidím teda ti dělá problémy zatím. Dělá mě to problémy. Když jako... takovým počasí, jako kdo by jezdil. Na mojí obranu bych řekl, že jsem prostě přepnul z arkádového do simulačního modu, což se na mojím způsobu jízdy neprojevilo dobře. Myslím, že právě jsem skončil.